něco pro tebe mám, ale než si z toho poděláš. Au! Co ty na to? Jdeme k věci. Jasný, že potřebuješ prachy. Máš 10 minut na to, abys mě přesvědčil. Ričko, půjď to prosím tě tatínkovi. Úspěch, ten se neodpouští. Já jsem tu tvoji pecku dodělal a vylepšil. Jsme zpátky ve hře. Vy tebou tak se modlím. Ty se šorec nedozvěděl, že všechny ty tvoje nový hity, no co robím. Muzikanti. Premiéra v neděli večer. Prima Kino.